Z informací, které shromáždila vatikánská agentura Fides, vyplývá, že v roce 2023 bylo ve světě zabito 20 misionářů. Jeden biskup, 8 kněží, 2 řeholníci, 1 seminarista, 1 novic a 7 laiků. Podle kontinentálního rozdělení je letos nejvyšší počet opět zaznamenán v Africe, kde bylo zabito 9 misionářů. Ve státě Niger uhořel při přepadení své farnosti ozbrojenou skupinou páter Isaac Ashi. Páter Charles Egechi byl napaden ozbrojenci na silnici ve státě Edo v Nigérii. Seminarista Naaman Danlami byl zaživa upálen při útoku banditů ve státě Kaduna. Benediktínský novic Godwin S. byl z kláštera Eruk ve státě Kwara unesen a posléze zabit. V Burkině Faso přišli násilným způsobem o život páter Jacques Jarozerbo a bratr Moises Sens, zastřelen poblíž vojenského kontrolního stanoviště v hlavním městě Vagadugu. V Tanzánii zemřel otec Pampeli Nada při převozu do nemocnice po přepadení ve své farnosti v regionu Arusha. V Kamerunu byl na ulici v Bamendě pobodán bratr Cyprian Engé. V Konžské demokratické republice byl v oblasti Kinshasa pobodán otec Leopold Feyen. V Mexiku páter Juan Angulo Fonseca byl zastřelen ve státě Jalisco. Páter Javier Garcia Villafaña byl přepaden a zabit na silnici, když jel sloužit mši svatou do své misie. Mladé katechetky Gertrudis Cruz de Jesús a Glizerina Cruz Merino byly zabity při přepadení na cestě na eucharistické procesí ve státě Oaxaca. V USA byl zavražděn monsignor David O'Connell, pomocný biskup z Los Angeles. Páter Stephen Gadsgell zemřel po útoku nožem na faře malé komunity v Nebrasce. Na Filipínách byly mezi oběťmi nálože odpálené během eucharistické slavnosti na státní univerzitě Mindanao katolický student a dobrovolnice univerzitní kaplanské komunity, kteří se podíleli na liturgii, Junry Barbant a Jenin Arinas. V Palestině byly zabity odstřelovači Samar Kamal Antonová a její matka Nahida Khalil, když šli směrem ke klášteru sester matky Terezy v Gaze. Obě patřily ke společenství, které se věnovalo formaci na cestě víry a apoštolátu zejména pro chudé a postižené. Ve Španělsku zabil útočník s mačetou laika Diego Valenciu, sakristiána farnosti Neustra Signora de la Palma. Odpočinutí lehké dej zemřelým, ó Pane, a světlo věčné, ať jim svítí, ať odpočívají v pokoji.